Ahoj, ahoj, tak vám tady vítám u dalšího videa ze hry Total War Warhammer 3. Tentokrát jsem se rozhodl, že vám ukážu a řeknu něco o frakci Bretonců, protože ať, nebo i když jsem mluvil s několika hráči této hry, tak frakce Bretonců nepatří úplně mezi nejčastější frakci, za kterou hráči hrají. A přitom je to škoda. Často se setkávám s názorama, že tam prostě chybí artilérie, chybí tam i jakoby střelectvo, jo, chybí tam pěchota, ekonomika, žádná sláva. Nevím. Nevím, co na to říct. Můj názor je úplně jiný. Podle mě frakce Bretonců je úplně fantastická. Za prvé je to jízdní frakce, takže za sebe můžu říct, že když hraju za Bretony, tak určitě nejedu přes pěchotu a ty jejich střelce, což jsou vlastně ty rolnický lučišníci, tak ty používám víceméně jenom, abych doplnil jakoby řady v těch armádách. Jo, protože i když se prostě jde třeba do nějakého fightu, tak ve velký většině ty fighty prostě přejedu tou jízdou a ty luky zůstanou vlastně vzadu a kolikrát je ani prostě nepoužiju. Není to prostě úplně nic, čím by se mohla Bretonie chvástat. Naopak samozřejmě jejich jízda a letecká kavalérie, to je ovšem úplně jiná liga. Jo, ty statistiky vlastně těch jízd, jo, jsou prostě úplně fantastické. Jo, samozřejmě samozřejmě hráč musí s tou jízdou manipulovat, takže není to takový jako za jiný frakce, kde máte prostě nějakou pěchotu, nějaký střelce, nějakou artilérii, jo, že si prostě postavíte betonovou pěchotu, za to dáte prostě střelce, artilérii, stojíte a čekáte, až si prostě nepřítel přijde pro náklad. Jo. Tady prostě musíte dělat různý obchvaty, točit, chargeovat z boku, ze zadu. Ty bitvy jsou akčnější, rychlejší, ale je to zábava. Jo. Určitě někdy v pozdějším čase si ukážem nějaký bitvy, určitě natočím nějaký video, nějakou bitvu, kde vám ukážu, jak vlastně se pohybovat za Bretonce, točit a jak se vypořádat i s nějakou opravdu jakoby no, těžkou enemáckou armádou. Každopádně Bretonci nemají úplně dobrý startovní pozice, ať už je to Louven, nebo tady vlastně Alberic, nebo kavalírka tady, jo, Repaniska, která začíná tady v poušti. Jo, ty pozice nejsou úplně nejjednodušší. Začátek celkově Bretonci nemají úplně nějaký easy peasy, ale je to hratelný, je to zábavný. Vybral jsem si teda tady od Belaux Alberica, který začíná v Lustrii. Samozřejmě začal jsem tady v Lustrii, v jedné takovéhle vesničce malý, jo. Ale Lustrii jsem nechal na pokoji, jak vidíte, tak tady vlastně ještě není to tak za stolik tahů a patřilo to vlastně tady krysám, ale trošku jsem podpořil tady Icu, jo, poslal jsem jí asi 100 000 prachu a ona vlastně se postavila na nohy a ty krysy přejela. Jo. Já jsem si tady pozbíral pár míst od těch krys, samozřejmě s Icou jsem rozvázal veškerý vztahy a samozřejmě jakmile tady přejedu na karta, tak Ica a tady vlastně lovecký maršál v zápětí půjdou pod kopyta mých koní. Samozřejmě s Albericem jsem se vydal v začátku hnedka tady na Bretonii, vlastně kde začíná Louven. Jo, a
začal jsem stylem, že jsem si vlastně zabral tady tu část vedle říše. Jo. Teďka vlastně jsem putoval tady na jih, jo, přes Klan Skyr a tady dolů vlastně do pouště. Bohužel jediné, co se mi teda nepodařilo, je si skonfederovat tu kavalírku, takže nemám teda repanísku. Tu jsem přišel. Jo. Určitě by se dala jakoby navrátit, jo, kdybych vlastně tady, jak jsem to zabíral, kdybych to zabral, dělal tady nějaký nájezdy, vyvolal vlastně spouru, aby se vrátila zpátky do akce a pak s ní prostě navázal mírovou smlouvu a prostě uplatil její vztahy, abych si ji mohl konfederovat. Ta možnost samozřejmě tady je, ale už jsem prostě v takové fázi, že na to prdím. Jo, že mi stačí to, co mám. Jo. Když se podíváme na ekonomiku, jo, ekonomika prostě je fantastická. Jo. Nevím, proč hráči říkají, že Bretonci nemají dobrou ekonomiku. Myslím si, že ji mají skvělou. Jo. Ta údržba vlastně těch jednotek rytířských jízdních není vůbec jako nějaká markantně velká. Tady rytíři na výpravě 250 za oddíl, jo. 217 za oddíl královský rytíři, Pegasové 275, myslím si, že to je prostě něco, co by prostě nešlo ekonomicky utáhnout. Jo. Tady, když vidíte vlastně udržovací náklady 4900, 4000, 4500, 5000. Jo. Takže není to nic šíleného. Každopádně Alberic, když se podíváme na jeho efekty, takže efekty v bitvě, těch, která už mám pozbíraných spousta, ale tak to si že pozbíráte od začátku kampaně, ale tady, co má efekty v kampani, s čím začíná, tak vlastně je udržování, že je značně snížený u rytířů na výpravě. Jo, takže určitě vlastně se vyplatí u něj mít ty rytíře na výpravě, samozřejmě na frčkování a možnosti tady vlastně body, který kam dáváte, tak určitě je dávat vlastně do těch bonusů, které ještě boostnou ty rytíře na výpravě. Jo. Je to fakt v těch bitvách, je to neskutečný válec. Ale abych se vrátil k těm efektům, váhal jsem, jestli si mám vzít Louvena, nebo čarodějnici, anebo tohohle Alberika, ale tady u toho Alberika, jo, tak mě vlastně... kde to je? Teďka to nevidím. Teďka to nemůžu dohledat, ale každopádně frakce Bordelaux, tak oni mají bonus 50% příjmu z přístavu, ale příjem zcela 30%, ale teďka tady je příjmy z přístavů plus 10% celá frakce, nebo tak to bylo 10%? To bylo 10%, tak to je moje chyba, já myslím, že to bylo 50. Nevím teďka, nejsem si jistý. Teďka mě to trošku zmátlo. Každopádně vlastně vaše přístavy, jo, trojkový vám generují 300 a plus vlastně s těma pasivníma bonusama se dostanete úplně na jiný peníze. A samozřejmě, když máte, tady bude pětkový přístavy, tak z těch máte 5 bábů. Zase s těma bonusama se dostáváte na nekřesťanský prachy. A jejich generování Bretonců, co se týká ekonomiky, tak jsou vlastně statky. Jsou tady 2 možnosti, buď vlastně statky, anebo krejčí průmysl. Jo, já teda volím ty statky, takže tenhle ten průmysl vůbec jako nestavím nikde.
Jo, přijde mně to, že i když se to boostne skrz výzkum a všechno, tak pořád ty statky prostě sypou víc. Jo. Jediné, co je důležité, že vlastně v každém tom městě, v každé té vesnici potřebujete 2 sloty volný, protože k tomu statku vlastně potřebujete i vodní kolo, jo, který vám vlastně boostne příjem ze statků o dalších 50%. Jo, takže tyhle ty 2 budovy, když si postavíte v každé vesnici, tak pak vám tam zbyde 1 slot ještě na jakoukoliv budovu. Když je to přístavní prostě vesnice, tak tam máte přístav, statek, vodní kolo, konec, víc tam nepostavíte. Jo, ale Bretonie zase nemá úplně nějaký neskutečně velký množství potřebných budov, které jsou potřeba všude stavět. Takže v těch městech tam vám stačí vlastně tady vlastně statek a to vodní kolo na ty prachy. Jo, určitě chcete ve všech městech mít postavenou zbrojnici, která vám zvedá kapacitu globálního verbování. Což si myslím, využívám o celkem dost. Takže zbrojnici stavím ve všech městech vlastně. Jo. To globální verbování vám to zvedne až na 4. Když to postavíte vlastně ve vesnici, tak je to vlastně, řekl bych, nepotřebné. Jo, určitě v každém městě vlastně chcete katedrálu, protože vám to odemyká kapacitu pany. Pany vlastně to jsou jakoby čarodějnice, ale samozřejmě mají možnost doplňování tady. Doplňovat jednotky. Jo. Takže snažím se mít víceméně ve velké většině armád vlastně aspoň jednu tu panu, už jenom díky doplňování jednotek, díky nákaze a samozřejmě potom je to čáry fuk. Jo. Takže prostě přes kouzla. Jo. Řetězový blesk, úžasná záležitost, jo. Uranův hrom taky. Samozřejmě, jelikož Bretonci jsou jízdní frakce, tak všechny vlastně hrdinové a tyhle ty šlechticové, jo, všechny, tak prostě buď máte letecké jednotky, různý Pegase a Gryfy a tyhle ty věci, anebo prostě pozemní jízdu, nakonec prostě jdete na koni, jo, žádný pěšáky. To znamená, že když se dostanete potom do fajtu, třeba k trpaslíkům, jo, tak tam prostě jedete válec, nemají šanci, můžete je prostě obkroužit kolem dokola a dělat si s nimi vlastně, co chcete. Jo. Ať už vlastně jízdou, jo, tak už prostě šlechticema hrdinama, takže trpaslíci nejsou úplně, ačkoliv mají betonovou pěchotu a dobrou artinu a i střelce, tak bretonský rytíři si s nima dokážou úplně hravě poradit. No nic, ale tak to už jsem zase jsem se vzdálil. Takže co se týká bretonské ekonomiky, tak je to fantastická záležitost. Jo. Vaše hlavní město vám nedává úplně jako žádný extra prachy, ale prostě ty přístavy a ty statky, jo, vám vygenerují takové množství peněz, že si můžete prostě dovolit držet neskutečnou vojenskou sílu. A ta jízda je neskutečná velká vojenská síla. No, samozřejmě můžeme se podívat i tady jako na nějakou tu pěchotu, ale ty statistiky té pěchoty jsou prostě bídný. Jo. Nestavím to, jo. Postavil jsem si tyhle ty kasárny snad jenom v jednom městě, jenom abych to měl jakoby otevřený. Ale jinak to nemám v žádný armádě. Jo. Jedu tu čistě přes šlechtice, přes hrdiny, přes jízdu, jo. A tu leteckou kavalérii. Jo. V nějakých armádách samozřejmě mám tady ty požehnané polní trebušety. Není to úplně artilérie, nebo katapult, kterou by se mohli Bretonci jako ukázat, jo, ale dá se s tím udělat jako slušný peklo. Jo. Není to úplně martný, jako, že by se to prostě, že jako tyhle katapulty prostě jako ne. Jako jo, mám je v pár armádách a když prostě tam tou jízdou tam načárčujete a držíte vlastně ty enemácké jednotky vlastně po kupě, tak prostě 2-3 polní trebušety, jo, no, oni mají velkou vzdálenost, vlastně 440 dostřel, což je jako hodně slušný, tak tam dokážou jako slušných pár kilů jako udělat. Jo, určitě, když bych si měl složit armádu a měl bych zvolit mezi vlastně
tady rolnickýma účešníkama, jo, anebo těma polníma trebušetama, tak určitě bych si radši vzal troje polní trebušety, než třeba 5 těch vlastně rolníků s lukama. Jo. Samozřejmě tady ta letecká kavalérie, královský rytíři na Pegasech a královský rytíři na hypogryfech. Je jich sice málo, jo, hrajou to vlastně na jednotky na ultra a tady je vidět, že i na ultra, jo, těch královských rytířů na Pegasech je jenom 24 a těch královských rytířů na hypogryfech je jenom 12. Ale vůbec to nevadí, protože oni disponují takovou sílou, že ten počet jako je úplně se ztratí. A jo, tady potom vlastně máte kavalírství a začínáte s nulou a postupem vlastně, jak si odemykáte výzkum a bojujete, tak vlastně nabíráte body do kavalírství a to vám otvírá různý bonusy. Jo. Maximum je 10 000. Není úplně těžký se tam dostat, protože opravdu to naskakuje jako pěkně to kavalírství. Za prvé vám to odemyká tady legendárního hrdinu, kterýho teda zatím nemám, jo, a vlastně, když si ho odemknete, dostanete ho, můžete ho používat a prostě po čase vám zmizí. Jo. Je to silný bějec, jako v armádě určitě se vyplatí. Jo. Ale ty bonusy určitě, abych se k tomu vlastně vrátil, je tady super, že když se dostanete na ten poslední bonus, tak všichni vaši šlechticové začínají s přísahou výpravy. Jo. Přísahy vlastně vašich šlechticů, hrdinů, těch pán, všech je důležitý se hlídat. Jo. Vždycky, když vlastně začnete, nebo takhle, když si vlastně naverbujete šlechtice, tak tady nahoře máte podrobnosti, schopnosti, přísahy a ty úkoly. Takže nesmíte zapomenout si vlastně podívat na ty přísahy, jo, a vždycky si vlastně zadat ten úkol, který je potřeba splnit pro odemknutí té přísahy. Jo. Ty bonusy prostě jsou prima. Jo. Šlechticové samozřejmě udržovací náklady těch jednotek, které vlastně tady jsou, tak vlastně snižují, jinak je to prostě randál. No, a co se týká hrdinů, jo, tak zase si musíte odemknout ty přísahy, protože zase vaši hrdinové dostávají prostě bonusy, který prostě je škoda jako nemít. Jo. Takže a vždycky vlastně po každém tom úkolu, který vy splníte, tak vpravo nahoře vám vyběhne vlastně tabulka, jo, že prostě tenhle a tenhle rytíř, jo, že splnil vlastně přísahu. Takže je dobrý za čerstvý paměti si ho prostě najít ve své armádě, jo, a odemknout vlastně další přísahu nebo další ten úkol pro tu další přísahu. No. A myslím si, že za Bretonce je to asi všechno. Jo, ještě když se vrátím k ekonomice, tady je venkovské hospodářství. Tady ty čísla znamenají, kolik vlastně můžete použít rolníků, kolik jich mám použít. Když to přesáhnete, když bych jich měl prostě více jak 240, tak samozřejmě přijdu o náklady na udržování a přijdu i o část ekonomiky. Jo, ale jelikož se to týká vlastně jednotek, jelikož se to týká rolnických jednotek, což jsou vlastně pěchota a lučišníci, který samozřejmě jako používám jenom fakt minimálně, tak tohleto, pokud tu pojedete vyloženě přes jízdu, jo, tak tohleto vás úplně netrápí. Ekonomika, jo, říkám, fantastická. Jo, a ještě teda obchod. Jo. Určitě se vyplácí stavět vlastně různě suroviny, kde máte možnosti nějakých surovin pro obchod, tak určitě tam ten slot, ty Bretonce prostě věnujte, protože ten obchod vám taky celkem vynese. Jo. Teďka vlastně obchod 17 500. Jo. Je to pěkný. Jo. Kdybych to neměl, mám o 17,5 míň, je to znát. A vy jako Bretonci, tak nemáte úplně, to mám říct.
prostě ostatní frakce s váma chtějí obchodovat. Nemáte s tím úplně jako problém navázat obchodní dohody. Jo. Ještě když se vrátím třeba tady k vyhláškám, co se týká vlastně vašich provincií, tak třeba Bretonie netrpí vůbec na veřejný pořádek, jo, protože má tady vyhlášku, která vám dává vlastně, je to plus 10 vládnutí, já mám teda plus 15, protože to si boostnete výzkumem. Tam pak je výzkum, který vlastně vám to zvýší ještě o dalších 5, jo, v základu je to 10, ale i tak, jo, když si zaberete tady provincii a dáte si tam prostě vládnutí plus 10, jo, tak jako nemusíte tam kempit prostě s armádou a tak dále. Jo. U jiných frakcí tam prostě máte vyhlášky na plus 2 veřejného pořádku a tak. A třeba se potýkáte se spourama. Jo. Tady musím říct, že prostě za celou dobu hry jsem se nesetkal ani s jednou jedinou spourou. No tak, takhle by to byla, tohle by byli asi Bretonci a tohle by mohlo stačit. Vidíme se teda zase u nějakého dalšího krátkého videa za nějakou frakci. Uvidím, co rozjedu a zase si něco povíme. Tak jo, díky za sledování a mějte se. Ahoj, čau.